Jsme společnost MTHD, zaměřující se na přepravu cestujících po městské lokálce. Nabízíme také možnost lehkých oprav a údržby drážních vozidel v našich dílnách v Třebošíně. Společně se snažíme poskytovat kvalitní a spolehlivé služby pro naše zákazníky. Společně se svezeme vlakem, tak pojď s námi na výlet. Projedeme celý svět, pojedeme krabičkou či kupem, pavoukem či katrem. Společnost MTHD, zaměřující se na přepravu cestujících po městské lokálce. Nabízíme také možnost lehkých oprav a údržby drážních vozidel v našich dílnách v Třebošíně. Společně se snažíme poskytovat kvalitní a spolehlivé služby pro naše zákazníky. Společně se svezeme vlakem, tak pojď s námi na výlet. Pojedeme celý svět, pojedeme krabičkou či kupem.